Tak tady ji máme. Dnes večer vystoupí na gala koncertu Hvězd u příležitosti 60. výročí založení ostravského studia České televize. Dobré ráno, Evi. Na tom koncertě vlastně vystoupí legendy českého popu Marie Rotrová, Hana Zagorová a další. Registrovala jste je v mládí tady tyto hvězdy? No tak určitě, samozřejmě. Já když jsem sledovala víc polskou hudební scénu, to se teda přiznám, protože v tom byla vychovávána, tak ty písničky jsem znala třeba mnohdy v polštině i v češtině, protože takhle přesně existovaly. Ale samozřejmě paní Rotrovou nebo paní Zagorovou, to vždycky jako od dětství bylo v povědomí a ty písničky zněly v hlavě, to určitě. Vy jste vydala polskou desku a jela jste k ní turné teď. To mě zajímalo, když vy vydáváte jako speciálně polské desky a speciálně české, nejsou to písničky, že by byly přetextované? No jsou to úplně staré písničky. Prostě všechny desky, které mám v polštině, mám i v češtině, akorát to textování je mnohem těžší, než se mi zdálo na začátku, že vlastně i když ty slovanské jazyky jsou si podobné, tak tlumočit je má úplně každý jiný frázování a akcenty a tak, takže to vlastně vůbec není, je to ta nejtěžší část, tak jako na tom tvoření. Ono to nejde jenom přeložit, ono se to musí v podstatě přebásnit takzvaně. Přesně tak, protože úplně třeba v některém jazyku fungují nějaký fráze, nějaký frazeologické prostě spojení, které neexistují už v ten druhý jazyce, takže to je ten nejhorší proces, musím se přiznat. Nemáte ani jednu jedinou, která je jenom polská nebo jenom česká? Jo, mám, ale jsou to fakt výjimky, jsou to úplně výjimky a když už třeba je to na jiný desce, tak ještě si řeknu, tak tvořím další, tak to třeba dám až na tu další. Ale většinou dojde k tomu přetextování. No. Vy pocházíte a dojíždíte tam neustále z toho pomezí přesně. Neplete se vám to potom někdy, že jak máte ty písničky v tom i v tom jazyce, takže se vám to jednou překlapne zásluhou únavy třeba a najednou máte kus polštiny v české písni? Ono ani nejde o únavu, ale prostě o strašně jako soustředění v ten moment, protože stačí, že někdo, protože třeba polští fanoušci jezdí na české koncerty, stačí, že třeba zařvou na mě něco polsky a mi to okamžitě přepne a už jako nenajedu zpátky, takže fakt je to těžké, hlavně musím začít a pak už třeba jako to dokončím, ale stalo se mi to mnohokrát, že jo, to prostě se mi stává pořád, když třeba hrajeme často na tom pomezí, kde třeba i hrajeme pro nějaké firmy, které chtějí zaspívat i polsky, i česky, protože mám klienty i polské, i české. Tak tam zpívám jednu písničku polsky, jednu česky a to je prostě jako strašné soustředění. No, je to takový těžší, ale baví mě to. V té písničce to je ještě docela dobré, ale ve chvíli, kdy třeba uvádíte ten koncert, nějaké spojovací slovo a nejste na tom pomezí, to znamená někde, kde třeba té polštině nemusí úplně rozumět a vy tam na ně začnete, tak to musí být legrace. To se mi nestává, protože tak v ten moment prostě tam vidím české publikum, mluvím česky, to zase dokážu, ale když ta písnička má nějaký rytmus a začne prostě v jiném jazyce, tak já už nepřepnu to prostě. Jako je to nejtěžší pasáž na to, no. Chytnout ten jazyk. Kdybyste se musela rozhodnout, polsky nebo česky? To se nejde rozhodnout. Já vím to, jak kdybyste tatínka nebo maminku. Přesně. Každopádně, co se týká mluvení, tak se mi rozhodně mluví líp v češtině. Co se týká zpívání, tak polský jazyk je mnohem zpěvnější a řeší se tam mnohem méně věcí. Napsat polský text je pro mě mnohem jednodušší, než napsat český, protože prostě nemůžete zpívat jako, já nevím, prostě když máte dlouhou souhlásku, nemůžete zpívat krátkou notu a podobně. Takže v polštině takový problém není, no. To turné, které jsem teď zmiňoval, jaké to bylo? Je to lepší pro vás jezdit po Polsku třeba? To turné bylo jedinečné v tom, že bylo normálně na lístky, bylo akustické až jazzové. Já jsem dala totiž takovou desku, která je akusticko-jazzová a tam vlastně zní moje písničky v jiných aranžích. Takže to bylo jiné a bylo to krásné. To turné jsme jeli i v Čechách a je to úplně co jiného, když si tam vidíte, že si babička může sednout a poslechnout si něco jiného než kraval, kde křičím, tak je to takový... Když babička zadžemuje si tam. To by se to líbilo hodně, tak bylo to super. Eva Farna, hostem dnešního Dobrého rána. Můžete se jí ptát i na chatu, posílat vzkazy a teď už si dáme Evu Farnou v klipu Laj, laj, laj.